It's all about humanity. About humanity. To nejsou drogy. V tuhle chvíli máme jen podezření. Bez nám ho může potvrdit šiontový sken. Ten mluví anglicky. A já si myslím, že Austrálie potřebuje dobré zaměstnance. Ty vole, na co já si vole držím ty odstupy, ty p***. Hodina od doby, co přistálo letadlo tohoto muže. Tisíce lidí dostali povolení vstup. Já nevím, co vám dělá za problém, vole, je pustit, vole. Se jen dojíždíte do kolony. Jeď a necukej. Jo, to víte, jo. Slováku, ty vole! Jo, takhle, aha. To je zajímavý, no.